Lidé řeknou, tak když si to může dovolit politik, tak já můžu taky, tak abychom se nedostali za chvíli do víru toho, že tady budeme na sebe mluvit jenom s prostými výrazy, protože to bude fungovat. Já se přiznám naprosto na rovinu, že když jsem ten transparent psala, nedomnívala jsem se, že je to slovo vnímáno jako sprosté v České republice. Jsem prostě z jiné sociální bubliny. To mám odpovědět? Ne, já vím, kolik vám je. Před námi jsou komunální volby. Je ve hře, že byste někde byli ochotní vytvořit